Krásný dobrý večer, milí televizní diváci. Vítám i diváky tady u nás ve studiu. Dnes se pokusíme znovu dát dohromady pár, který má ve svém vztahu vážné šrámy. A to nejen ty psychické. Dnes totiž půjde o šrámy fyzické. Aféry začínají, dívejte se. Jmenuji se Jaroslav a jsem inženýr chemie. V práci jsem utrpěl povýšení do role funkce ředitele provozu, takže teďka dělám ředitele malé chemické továrny na výrobu trhavin. Jaroslav se ve své funkci necítí komfortně. Možná právě povýšení v něm posílilo touhu po jistém experimentu. Ne, nechci experimentovat s výbušninama ani s explozí, ale prostě vždycky mě lákalo zkusit takové lehké sadomaso. Přesněji odsouť se na pozici sluhy nebo otroka nějaké pořádné dominantní ženy. Jaroslavova přítelkyně je učitelka na základní škole. Udílení pokynů a hodnocení druhých má v popisu práce. Nabízelo se, aby se Jaroslav se svou touhou svěřil. No, to jsem tvrdě narazil. Já jsem věděl, že Marta je taková pečlivá a do rodiny, ale nečekal jsem, že bude až takhle úzkoprsá. Marta se ujistila, že Jaroslav s ní nežertuje a okamžitě ho opustila. Ano, nestačil jsem říct ani ano, má paní. Ale o tomhle já nebudu vtipkovat, protože to není nic k smíchu. Martu miluju a chci s ní založit rodinu, ale z nějakého důvodu si myslí, že jsem nějaký strašlivý deviant. A to se jich snažím vymluvit. Mým dnešním prvním hostem je pan Jaroslav. Dobrý večer. Dobrý večer, Heidi. Dobrý večer, posaďte se. Děkuji. Jaroslave, vy jste přišel do afér vyřešit svůj problém nebo změnit osud. Od vás utekla partnerka, k tomu se samozřejmě ale ještě dostaneme. Jak dlouho jste spolu byli v partnerském vztahu? Žili jsme spolu 3 roky. Už jsem myslel, že bude nějaký vážný vztah, že budeme mít dítě, založíme rodinu. Ale najednou se zachovala úplně nepřiměřeně situaci. Prostě najednou se zbalila a odešla. No, ono to nebylo najednou, my se k tomu za chvilku dostaneme. Jak jste prožívali ten vztah předtím, než nastala tahle ta situace? Bylo všechno v pořádku? Tak víte, já jsem vlastně chemik, pracuji v továrně jako vedoucí provozu a lidi jako já se neseznamujou snadno prostě. Mm-hmm. Takže to bylo přes její kamarádku, kamarádky, já měl kamaráda, ona, oni se znali a řekli, Marta je taková pěkná, slušná dívka. Tak jsem řekl, ano, rád se s ní seznámím. Mm-hmm. A nějak jsem na to celkově spát, byl jsem rád, nemám příležitosti, taky nejsem zrovna krasavec. A prostě jsme se seznámili, začali jsme spolu žít, byli jsme spolu 3 roky a... A byli jste zamilovaní do sebe, když jste se spolu seznámili? Tak já určitě, to... prostě Marta je krásná dívka, učitelka na základní škole. Fascinovalo mě to, prostě jsme vysokoškolsky vzdělaní lidé. Já jsem jí taky určitě nějak imponoval za to, že jsem byl chemikem. 2 roky po našem vztahu jsem byl povýšený na funkci ředitele a to taky mělo vliv. Prostě myslel jsem si, že teď jsem ředitel, jsem konečně v nějaké funkci, tak založíme rodinu. Nějaké pozici, finanční zajištění, všechno. Ale asi jste měl i méně času potom na Martu, když jste dostal tu vyšší funkci. Nebo... Ta vyšší funkce bylo takové mé neštěstí. Já prostě jsem chemik, mám rád, když jsem v laboratoři, když si hraju s těma svýma baňkama, mísím látky. Když to bouchá. Ano, člověk, když řekne, že vyrábíme výbušniny, tak si představí, že vyrábíme plastické trhaviny nebo TNT, dynamity, to ne. My jsme takový menší provoz, úprava terénu, prostě, když chcete na zahradě odstřelit skalku, tak to jsou naše výrobky. A když jsem byl povýšen do ředitele, tak já jsem to nechtěl. Já mám rád svůj klid, prostě jsem v té své laboratoři a najednou teďka papírování, lidi pode mnou, to je prostě stres, prostě najednou je pode mnou 20-30 lidí, každý něco chce, teďka měsíční uzávěrky, na mě je to prostě moc. Já chci prostě být ve své laboratoři, ale já jsem v té firmě... No ale co s tím, jako zase každý chce někam růst jako profesně, ano, moje matka vždycky říkala, musíš být prostě... Ona by mě nejradši viděla ekonoma, účetního, ale já vždycky chtěl tu chemii, takže vysoká škola chemicko-technologická v Praze byl prostě můj jasný obor. A... No, tímhletím vaším povýšením se malinko dostáváme k problému, protože vy jste říkal, že vaše přítelkyně učí na základní škole, ano, tak ona je spíš ta, která jako ráda poučuje a ano. Ráda má pod sebou ty ano, co ano. Jí poslouchají. Jak to bylo ve vašem vztahu vůbec? Jako kdo byl tam dominantní a kdo tam byl ten submisivní? No, dominantní...
Já prostě, dokud jsem byl tím chemikem, tak jsme si prostě rozuměli. Já jsem se nechal od ní, neřeknu, řídit, prostě to žádný chlap nepřizná. Ale ty učitelky to v sobě trošku mají, že? Ano, každá učitelka pořád mě opravovala. Ale potom, když mě povýšili, tak jsem získal pocit, že teďka budu pánem já. Prostě říkal jsem si, teď budu šéfem. Ale nesedlo mi to prostě. Nesedlo, v práci jsem měl, říkám, potřebuju ty lidi, to mi stačí, já chci přijít domů a chci se zase já o někoho starat. Prostě. Já chci být ten, kdo je... Kdo poslouchá. Ano, přesně tak. A ano. Takhle to v tom vztahu bylo předtím, když jste byl ještě tím obyčejným chemikem, anebo ten vztah byl jako nastavený tak, že každý dělal něco a vy jste to moc nevnímal, že to je paní učitelka. Jak to tak vygradovalo. Začal prostě, chodil jsem z práce později, byl jsem unavený, byl jsem podrážněný. A Martě to asi začalo vadit, ona spíš chce asi chlapa, který je rázný, protože když si řekla, je ředitel, takže přijdu domů a budu rozhodovat. Ale prostě já už jsem unavený z té práce, já prostě chci mít svůj klid, svůj laboratoř, být zavřený někde v prostoru a mít pokoj od lidí. Možná i ta vaše přítelkyně má toho poučování dost v té škole a doma. Já myslím, že ona poučování nemá nikdy dost. Nemá. Je to učitelka základní školy. Když to vezmete, ty děti dneska moc neposlouchají, takže ona si to určitě užívá. A spíš by očekávala, když má tu drzost ve škole od těch dětí, tak spíš od manžela nebo od přítele čeká, že prostě bude on ten pozitivní prvek nahoře. No, my tady nebudeme řešit to, jestli paní učitelka doma vás nutí se zouvat a tyhle ty věci, to jsou samozřejmě maličkosti. Ten váš vztah se rozpadl kvůli něčemu úplně jinému a řekla bych docela závažnému problému. Já bych řekl prkotina. Byla prkotina. To prostě taková hloupost prostě. Tak nám to osvětlete. Já jsem prostě chtěl po Marti, aby byla trošičku víc dominantní prostě. Ještě víc, než teď je. No já myslel jako hlavně v takových těch věcech, se o tom nedobře mluví, prostě v takových těch sexuálních věcech prostě, aby byla ráznější prostě. Já nevím proč, ale poslední dobou mě začaly prostě lákat takové ty věci, jako když žena má prostě krátkou prostě sukni prostě a silonky a vysoký kožený boty prostě a umí si říknout a teďka a šle, prostě mám to rád prostě jako... Ale každopádně chtěl jsem, aby byla trošičku ráznější, aby mi ukázala prostě v té posteli, že já jsem tady paní. Teďka se ukaž prostě. To znamená, že vám nestačilo to, že vás poučuje, jak máte sedět a jíst. Vy jste to prostě chtěl ještě dotáhnout do toho konce i v té posteli, aby i tam byla tou paní učitelkou. No vlastně to poučování mi někdy lezlo krkem prostě, ale v té posteli bych chtěl být, aby byla ráznější. Prostě. A vy jste to někde viděl nebo zažil? Tak ano, vyzkoušel jsem to, ano. Přiznám se, že jsem zaplatil jsem jednu speciální pracovnici na to, aby jsem to vyzkoušel. Protože všude je to plno, dělají to politici, dělají to prostě generální ředitele. Tak jsem to chtěl vyzkoušet. To víte, že to dělají politici a generální ředitele? Ale tak to máte pořád v televizi a tohle, jo. Že tak to jsou tam filmy, někdo v Německu a tohle. A tak jsem chtěl taky vyzkoušet, lákalo mě to prostě. Nějaká pořádná ženská samice, která by přišla. Takhle by mě tím bičem přetáhla a řekla, teď budeš poslouchat prostě. No a jaký to bylo teda? No, nebylo to pravý, no, jako nelíbilo se mi to zase tak moc. Čekal jsem od toho víc prostě, no. Prostě ona byla hodně rázná, nebo já nevím. Jakože vás to i bolelo. Ale bolest by mi nevadila zase, ale byla až moc rázná, že prostě ona byla vážně, že řekla mi, a teď mi poli boty od roku. A tak to mě trošku znervoznilo, já ředitel, ale líba někomu boty. No ale to jste přesně, tady toto jste chtěl po té své partnerce. Ano, ale chtěl jsem, aby bylo tak nějak v mezích prostě, aby byla tam ta role jasně daná. Vlastně já možná ani nevím, co chci, ale chci ten sexuální vztah nějak oživit. Prostě říkám, přijdu z práce vystresovaný, vynervovaný a mám chuť ne křičet, ale aby někdo křičel na mě prostě. Jasně, aby vy jste mohl poslouchat, protože vás celý den poslouchají ti ostatní. Ano, přesně tak prostě, ale... Vám vlastně to povýšení změnilo úplně život a možná i pohled na život, i na ten sexuální. No, přestal jsem na něj mít už chuť právě, proto jsem chtěl trošičku do zpestření. Vyčerpanost práce, takže chtělo to nějak jakože poposunout dál, ano. O nějaký level výš. Ano, ale Marta na tohle bohužel asi není, no, je to prostě učitelka. No, taková... ono se stalo to, že vlastně Marta vás opustila... Kvůli takovéhle hlouposti, ale... No tak hlouposti. Ale tak, opustila vás na první dobrou, jako, že jste jí to řekl a ona odešla, nebo ona nejdřív si myslela, že si dělám legraci. Já jsem jí říkal, hele Marti, co kdyby si dneska vzala bičík do postele a trošku mě prostě... Tak ona se začala smát prostě, jak říkám, jsou to prostě normální role. Já nejsem žádnej úchyla, ale prostě přece každý zkouší nějaké role. Tak jí říkám, prostě budeš trošku ráznější, budeš mi přikazovat a ona... No tak jdi umejt nádobí, jestli chceš, abych ti přikázala. Ale to já jsem nechtěl, já jí říkám.
Já jí říkám, chci trošku prostě něhu, lásku prostě, já chci trošku i bolesti, ale ona se úplně vyděsila a řekla, tak na tohle já nejsem teda, jestli tohle myslíš vážně, a tak to ani nepočtěj s tím, že bychom měli nějaký děti a vztah a tohle, a zbalila se a jestli jela k mamince svojí, nebo já nevím prostě. A pak volala i mojí matce prostě, že jsem uchyla prostě, jak mě vychovala. To prostě je hrozná ostuda prostě a nevím, proč takhle reagovala. Mně to připadne normální, když požádám partnerku, aby byla trošičku ráznější v posteli. To je právě to, že já mám v sobě spousta fantazie, spousta toho erotického napětí, ale nemám to s kým vybít prostě. A ona prostě nechce poslouchat, nechce slyšet, nechce mi víc říct prostě a je to její chyba, ale já ji miluju prostě, já chci, aby se k mi vrátila, ale nevím, jak dál prostě, nevím, jak dál. No, pokusíme se to tady dát nějak dohromady, třeba Martu přesvědčíte tady, protože asi jste neměli čas si to vůbec vyříkat. Marta možná ani neví, proč tohle to všechno vzniklo. Ano, zbalila se a odešla. Tak ji pozveme sem. Ona je tady, dobře, tak jo. Pozveme. Pozveme, tak pozveme i Martu. Jmenuji se Marta a donedávna jsem se těšila, že se svým mužem založíme rodinu. Bohužel jsem se dozvěděla, že je to deviant, nemocný člověk. Marta je z Jaroslava znechucená, cítí se podvedená a zrazená a nechce riskovat, že by s ním měla děti. Co když je ta uchylka dědičná? Nerada to říkám, ale Jaroslav by žádné děti mít neměl. Marta se od Jaroslava odstěhovala a nechce s ním už mít nic společného. Je to dost radikální reakce. Ten člověk mě vzal nejlepší léta mého života. Podvedl mě. Měl mi říct hned, že není normální. Vůbec bych si s ním nezačínala. Třeba bych už dnes měla dvě děti s někým normálním. Je mi 34, mám za 5 minut 12 najít si férového zdravého muže. Mým dalším hostem je paní Marta. Dobrý večer. Dobrý večer. No, začíná to tady hezký skřit. Dobrý večer, paní Marto. Váš vlastně teď už bývalý partner Jaroslav k nám přišel do afer proto, aby se s vámi udobřil, abyste dali dohromady nějak ten vztah, který se rozpadl. Já vím, že vy jste docela jakože zásadová a striktní, že nechcete. Já jsem hodně zraněná, já už nechci. Ale to neříkej, když jsi mi ani nedala šanci. To jsi to po mně chtěl, to ale, není normální. Prosím tě, ale co já jsem se nějaký zvíře, nějaký uchyla nebo co? Já jsem chtěl jen trošička, podle toho, co jsi trošičku chtěla, tak ráznější. Ano, takhle se chová jenom deviant. Můžu se zeptat, paní Marto, jak podle vás probíhal ten vztah do té doby, než přišlo tady na tuhletu prozbu od pana Jaroslava? Popište nám to trošku. No, my jsme se poznali vlastně přes moji kamarádku. Tam mě řekla, že její známý zase má nějakého známého, že já mám ráda intelektuály, takový ty jemný chlapi, co se umí chovat k ženě jako k ženě. Ano. A nechovají se k ní jako onuci nebo k nějakému zboží. Tak jsem řekla, jo, ráda se s ním poznám. Proběhlo seznámení, padli jsme si do noty, žili jsme nějakou dobu spolu. Po té sexuální stránce mi to taky vyhovovalo, že byl něžný, romantika, předehra. Nepůjdeme do ty jsi s tím začal. A nechápu, proč podívej jsem tady. Podívej se, čemu jsi mě donutila. Tady máme donutila. Řešit jako před já lidma. Jsem vyskoskolsky vzdělaný člověk prostě. A teďka a já snad ne? Ty jsi mě donutila i do takového pořadu a dělám to pro nás. Chápeš to? Já chci prostě mít vztah spolu, ale musíš trošičku ustoupit. Můžete nechat Martičku domluvit, jak ten vztah viděla předtím, než se stalo to, co se stalo. No, takže vlastně všechno předtím bylo úplně jiný. On se choval ke mně jako k ženě, rozmazloval mě, něžně mě líbal, bylo to úžasný. A pak přišel jednou s tím, že jako něco koupil a jestli bych jako mohla být jako tvrdší. A když jsem viděla ty bičíky, tak jsem si řekla, máme koně, nebo co se jako děje? Jako, co chceš? A on říkal, no, jestli bys třeba mohla jako někým švihnout. Já jsem úplně skoprněla, protože to neznám, to není normální. Já si myslím, že muž se má chovat jako muž k ženě hezky, rozmazlovatý. A ne prostě bičovat, lít na ní vosk a já nevím, kde všude by to ještě skončilo. Ono to má asi podtext někde jinde. Jemu začalo vadit to, že je v práci nadřízený, že má pod sebou hodně podřízený. Tak to neměl vzít tu práci, mohl to odmítnout. Ale tak se ale nevěděl, asi ty nevěděl. Ty sama si chtěla, že chceš budovat rodinu, že mám trošičku něco udělat pro to. A když mi potom navídli, že já budu ředitelem, tak jsem to vzal. Mně se nechtělo. Já to udělal zase pro nás. Prostě ty vůbec nevidíš, co já všechno vybituju pro tebe. A já ti řeknu, čím to je, protože já jsem vysokoškolsky vzdělaný, mám vysokou školu chemickou. A já jsem něco mín. Ale ty jsi učitelka na základní já učím škole. Já učím děti a z nich vychovávám dospělí ale lidi, všechno mám zodpovědnost. Nehádejte se, jako přišli jste tady proto, nebo pan Jaroslav hlavně přišel proto,
to, jestli by se to nedalo nějak slepit, ten váš vztah, protože vás tady i podle řeči miluje a chtěl by to dát dohromady. Já se ještě zeptám, znáte někoho ve svém okolí, kdo praktikuje tyhle ty sadomasopraktiky? My se s kamarádkama nebavíme o sexuálních věcech, to je prostě doma a já to nikde neříkám, neventiluju a už to, že to říkám vlastně tady před lidma, je mi takový jako nepříjemný a... Jaroslave, vy znáte někoho jako konkrétně, kdo se tady tomu tohle bych, kdybych to tady říkal, tak to je vytržený z kontextu, nemůžu takhle říct. Ne, prostě. Já nechci jména ani příjmení, já chci jenom, jestli ve svém okolí někoho máte. Ale ano, slyšel jsem o někom, o jednom příteli, co prej si objednal dominu domů, jako slyšel jsem něco takovýho, ale... A líbilo nebyl se mu to ten tvůj kamarád? Ale kamarád, prostě kamarádů máš člověk spoustu a já prostě, ano, vím o lidech, kteří si objednávají dominy a, nebo nějaký partnerky, nebo, ale tohle není moje věc, prostě, jako, tohle já nedělám, prostě já jsem vysokoškolský znalý člověk. Víš co, problém je to, že já jsem z Prahy a ty jsi z vesnice, prostě to je ten problém. No jasně, ty máš představu, víš, jo, ty máš Pražák, svůj představu, nejlíp. Maminka, tatínek, stodola prostě, ale my tady v Praze jsme prostě modernější, prostě. My prostě jsme odvážnější. Víte co, partnerský vztah je taky samozřejmě na kompromisech. Jeden z vás ten kompromis, pokud budete chtít žít spolu, paní Marta nevypadá, nebo slečna Marta nevypadá na to, že by se chtěla k vám vrátit. No já ho řezat nebudu, že jako člověk, když má někoho rád, toho nebude řezat nebo mlátit, dělat nějaký modřiny, jako tahat za vlasy, nebo já nevím. Tak jako... můžete začít jako postupně, nemusíte hned jako někoho řezat, že jo, stačí, možná, že by vám stačilo, kdybyste byl spoutaný v té postavě. Kdybyste aspoň zkusila prostě, tak obejš úplně nový svět prostě. Celá žhava. Vy byste si třeba na sebe nevzala nějaké takové jakože erotičtější prádlo? A budu jako pornoherečka a pak ale děláme vás nikdo natáčení fotky a budu na internetu ale a děti prosím, to je naše paní přišla učitelka, zase maminko. Jako učitelka. Přišla podívej. Si oblečená jako učitelka, vypadáš pěkně, ale jako učitelka. Proč se neumíš někdy že odvázat? Jsem učitelka. Ale trošičku být odvážná. A ty prostě. Jsi mě vybral kvůli tomu, jaká jsem? Ale Marti, já tě prostě miluji, já chci, aby jsme se vrátili, ale musíš trošičku nějak ustoupit prostě, musíš. No, Jaroslave, a co kdybyste ustoupil vy? Co kdybyste na Martu tak netlačil? Ale ustoupení znamená, že se vlastně nic nezmění, že to bude pořád stejný. No já bude, prostě ale když se vám to 3 roky líbilo, tak třeba jestli není... Na celou dobu si nic neřek. Viděla jste někdy nějaký film nebo máte no, jako nějakou zkušenost? Na koleji, když jsem studovala, tak s holkama, že tam vždycky probíhají nějaké večírky, takže to jsme koukali na takový lehčí... A vám to nikdy říct, nic neříkalo? Nějak, jako mě to ani nezaujalo. Ne. Jo, takže s holkama na intru tamhle koukáš nějaký porno. To jsme byli v pubertě, to se zkouší, mnou, že já jsem přinesl domů video a to si říkal, to je nechutný, to na to koukat nebudeme. Myslíš, že to je nechutný? Ať to bylo obyčejný soft prostě, já nejde. Soft a půjde hard a co bude potom, live? To prostě... bude podle těch funkcí, no, podle těch funkcí. Dostane. No to já jako hodla... Se svýma kamarádkama koukáš na kde co prostě, ale... Víte co, já to bylo dřív, nemě nemůžeš očerněvat. Právě proto máš ještě se vyvíjet prostě sexuálně, prostě být. Já jsem sexuálně byla spokojená. Měla jste v plánu si vzít Jaroslava za manžela? No původně jo, protože jsme chtěli mít i děti, ale jako jestli, já se bojím toho, že by to mohl třeba podědit. Jo, tady tu uchylku prostě jako... A to je právě, že jsi z vesnice prostě. To... A babičky řeknou, a protože tatínek je takový, že jo, takový divný, tak ty jsi taky, já ti koupím latexový obleček, nemáš karní, půjdeš za nějakou černou dominu. Víte co, nezlobte se, jako na mě Jaroslav jako nemocný člověk nepůsobí. Já teda nevím. Mně to normálně nepřijde, nezlobte se. Takových různých jakože výhybek v tom sexuálním vztahu jako může být hodně a nemusí to být jako nemoc. Nevadí mi třeba změnit, já nevím, místa, jo, třeba milování ve vlaku nebo tohle, ale prostě nějaký bičování modřiny, na mě to je prostě moc. Já no to a povídali jste si někdy o tom, že třeba vám by nevadilo se pomilovat ve vlaku nebo na nějakých jiných místech? Ne. Prosím vás, já budu se tamhle ve vlaku drkocat někde na záchodkách. Věnujte si, já tady mluvím o tom, že jsem ředitelem výroby. A toto je paní učitelka. Ale ředitel výroby, to ti nevadí někoho se nechat bičovat. No, ale ve to vlaku je doma za zavřenýma dveřma. Já tam nebudu někde tamhle ve vlaku prostě někde na záchodkách. Ale pane Jaroslave, víte co, zase kdybyste udělal ústupek a ve vlaku, tak třeba by potom došlo i na ten bičík doma. Jako partnerský vztah je opravdu o kompromisech, nejenom o těch velkých kompromisech, jaké auto si koupíte, ale v tom sexuálním životě tam ty kompromisy musí ale jako ona nechce dělat taky. Kompromisy. Ale ona by třeba do toho vlaku šla. Ale já jsem říkal, dobře, tak nemáte ní, ale třeba, že mi přikážeš, abych ti políbil boty prostě, že mi mnoho řekneš mi, pojď a líbí mi boty nebo něco takového. Hadra, můžeš mě umejt. To je úplně to stejný. No tak prostě, jako, když ty prostě řekne, necítíš si to sexuální napětí, prostě to já si myslím, že na to jdete, Jaroslave, trošku jako
z jiného konce, než byste na to měli jít. Možná, že kdybyste se nechal jenom jako nějakým šátkem přivázat té posteli, takže by to možná ani tu vaši partnerku neodradilo, nebo nějaké peříčko začít, nevím, tak jakože lehce. Ale vy jste na to šel jako trošku z hurta a já rovnou se tak trošku nedivím, paní Martě. Jak Indiana Jones, pojďme, viď? A to jsem chtěl právě. Mm. Bys mi ukázala, nebo když jsem tě požádala, aby si se oblíkla jako Leila, prostě, abys byla trošičku ze Star Wars. Abys mě trošku zotročila, ne, prostě. No prosím tě, ty jsi řekla, prosím tě, chovej se jako dospělý člověk. Jo, slečno Marto, můžu se vás zeptat, co by se muselo stát, abyste se k Jaroslavovi vrátila? Asi by na mě neměl jít tak z hurta. Jako pomaličku, já třeba to peříčko, jak jsi zmínila, to bych asi akceptovala prostě po malých krocích, ale ne prostě jdu na mě vybalit nějaký obrovský předsíní bičík a říct, že no, tohle jsem ti koupil, pojdeme na to. Jestli to je to, že prostě je moc zahlcený v práce a chce si to vybít tímhletím, jako na mě to je prostě moc. No jo, myslíte si, že by pomohlo, kdyby odešel z té funkce toho ředitele, že by se z něho stal zase uklidnil ten by Jaroslav? Byl by to ten samý člověk, kterýho jsem já poznala na začátku a do kterého jsem se zamilovala. A teda chceš mi říct, že když to opustím to místo, tak jde si ke mně vrátíš teda. A vyzkoušíme třeba něco. Můžeme začít spolu zajít na kafe. Na kafe. Prostě po třech letech vztahu chceš jít na kafe. Tak prostě. Slečna Marta, teď víš, jak to myslí. A vy byste byl schopný a ochotný za to, že by se Marta k vám vrátila, opustit své sadomasochistické fantazie, a nebo byste už teďka na to šel třeba trošku chytřejc, kdyby se Marta k vám vrátila? Tak ve mně to prostě už je, a když chvěpapli probudíte zvíře... Ale vyber si, buď to sadomaso, nebo já. Ale prostě... Dovedete si představit, Marto, takovou situaci, že byste to přece jenom jakože absolvovala, že byste Jaroslavovi vyšla vstříc, ale ani jednomu z vás by se to nelíbilo a pak byste se vrátili k tomu klasickému intimnímu životu. Nestálo by to za to vyzkoušet? Možná, ale... Já nejsem prostě přímo, mě to sadomaso taky nic moc neříká prostě. No. Vy prostě chcete tyhle ty praktiky vyzkoušet s Martou, protože ji milujete a chcete, aby i ona poznala něco nepoznaného a abyste třeba přišli na něco, co vás oba bude bavit, ale taky se může stát, že to ani jednoho z vás bavit nebude. Ano, ale ona je pořád prostě zabedněná v té své pozici. Ne, je to ohavnost, je to prostě perverzita. Není to prostě přirozený. Není to přirozený prostě. Víte co? Já prostě taková nejsem. Já jako netluču, ani děti ve škole netluču, tak proč bych měla tlouct tebe? To je možná škoda prostě, aspoň by si si to naučila něco. To asi nesmí děti tlouct ve škole. Víte co? Teď necháme váš vztah asi chvilku bokem, protože my jsme tady do studia pozvali takovou profesionální pracovníci v tomhletom oboru. Možná, že vám osvětlí, jak to vlastně chodí, jaké klienty má, co se tam vlastně děje. A možná, že i vy, Marto, přijdete tomu na chuť, respektive začne vás tak hlodat trošku něco v hlavě a řeknete si možná, že bych to mohla zkusit. Pozveme Anetu, jo? Za chvilku přijde. Nechávám si říkat Aneta a živím se v podstatě jako herečka. Hraju roli pro své klienty, v podstatě jejich paní, madam nebo jakkoliv chtějí. Chodí ke mně vlastně muži, kteří chtějí být ponižováni, mučeni a nebo mají jiné podobné chutě. Neexistují statistiky, kolik mužů je submisivních nebo kolik by si tuto roli chtělo vyzkoušet. Určitě se ale nějací najdou, jinak by slečna Aneta musela změnit profesi. Já mám pořád plnoh, chodí ke mně muži v podstatě různý, ať už, že mají třeba nějaký mindrák ze svého přirození, nebo se potřebují jenom vybít, protože jejich práce je náročná a oni si chtějí vyčistit hlavu. To skutečně Aneta nemá žádného klienta, který je opravdu nemocný a trpí masochistickou sexuální úchylkou? Samozřejmě mám i klienty, kteří si na nic nehrajou a myslí to zcela vážně, protože takový jsou. A vím o některých, kteří se i léčí. Ale stoprocentně vím, že Jaroslav mezi ně nepatří, protože to bych poznala. Dalším hostem v dnešních aférách je slečna Aneta. Dobrý večer. Dobrý večer, posaďte se. Vyseďte, vy ještě nikam nechoďte. Dobrý večer, slečno Aneto. Čím se živíte? Já jsem v podstatě takovou herečkou, ale chcete-li, tak domina.
Domina, jste v nějakém takovém salonu, kde se tyhle ty praktiky provozují, tam pracujete? Ano, mám soukromý salon, mám stálou klientelu v podstatě a jsou to klienti z různých oborů. Povězte nám ty obory. Jací jsou to klienti? Jsou to většinou, vysoce postavení pánové? Ano, většinou vysoce postavení pánové, do kterých byste to na první pohled neřekla, ale taky naopak jsou to obyčejní lidé, kteří třeba jenom mají nějaký problém, že mají menší přirození nebo... Chodí za váma i ženy? Funguje to tak, jako že i ženy chtějí být submisivní a chtějí ano, jako... Ano, občas zavítají opravdu i ženy. A ty jsou taky jako že vysoce postavené, nebo jsou to nějaké většinou jako to bývají, ženy? Bývají to manažerky. A nebo naopak jsou to ženy, které musí jako doma sekat latinu, poslouchají toho manžela. A jak už jsou navyklí, tak oni to mají jinak. Oni to pak vyžadují v podstatě jako i mimo. Aha. Jak to máte doma vy? Máte partnera? Ano, já mám partnera. A jste i doma dominantní, ne. Anebo si naopak doma užíváte to? Doma si užívám toho. Toho, že vy jste prostě ta submisivní a tohle práci podstatě, si prostě domů netaháte. Ne, tohle je v podstatě role. Tohle je práce jako jakákoliv jiná. A musela jste se to ale učit nějak, jako každá role se musí naučit. Respektive nějaké vlohy jste asi k tomu musela mít. Člověk to vycítí, že jo. Někdo je chemikem, někdo je manažerem, někdo je učitelkou ve školce. Vy jste prostě domina. Vy jste to věděla od mládí, že tohle to by vás bavilo? No, mě to bavilo, strašně mě to bavilo, třeba i s kamarádama. Když jsme si hráli takový ty hry, tak jako nejdřív samozřejmě na doktory s panenkama, ale a pak vždycky jste byla ta, která je no, prostě ale pak jsem zjistila, jako, že tady ta role mi celkem vyhovuje a když to lidi chtějí, toužejí potom, tak jako proč toho nevyužít, že jo? Vy jste tady zmínila chemika, tak pravděpodobně byla asi... Byla náhoda úplná, jasně. Řekla nějaký prostě jméno. Ty se z ní nějak znáš teda. Pardon, já se na to zeptám, jestli dovolíte, Aneto, znáte Jaroslava? Tak já bych nerada zkomplikovala tuhle situaci samozřejmě, ale... Takže ano. Ne, vůbec se neznám. Já vám to samozřejmě vysvětlím. Pan Jaroslav u mě byl s tím, že ale... Ale to není tak, jak to vypadá. To je vytržený z kontextu, ti říkám. Počkejte. Nechte domluvit Anetu. Já si myslím, že v podstatě o nic nejde, protože vy jste ho opustila, že jo? A on potřeboval si to jako vyzkoušet, jestli opravdu je to v něm, nebo jestli hledá něco jiného a chtěl si to ujasnit. Ale on přišel a v podstatě, když... jsem dvakrát takhle práskla bičem a on se mi tam schoval jak malý děcko, takže... To, zase takhle to nebylo, se takhle to nepřijání, ne. Aha. Ale... Tak to není prostě ano, zahrála roli dominy, prostě přikázala mi něco. No jako skřipce na bradavky už bylo moc, no, to jsem fakt nelíbil. Prostě líbal jsem jí boty a pak jsem jí říkal, prostě vezmi bičík, prostě a přitáhni mě a chtěl jsem, aby to ze mě vytloukla to napětí, prostě a tohleto. Na to není nic uchylnýho. Nebo nebylo to žádný, že bych se na něco převlíkal nebo tohle, ale prostě... Jaroslave, já si myslím, že... vyhledáváš její služby. Nevyhledává. Já vás můžu ujistit, že v podstatě během 10 minut bylo po všem, protože jemu ta role nesedla. Zase to takhle nemůžeš popisovat, ale prostě... A potom jsme si v podstatě jenom povídali, jako protože jeho něco tíží, že jo? On je doma nevybitej. Ne, ale on nechce prostě přijít domů z práce, sníst večeři, vyklepat partnerku z pyžama a ve stejné poloze jako s ní strávit chvíli v posteli. Aneto, můžu se vás zeptat, máte takových klientů jako Jaroslav hodně, že ano. Přijdou třeba poprvé, mají pocit, že si potřebují něco jako vyventilovat, zkusit a nakonec zjistí, že je to až tak nebaví, nebo Jaroslave, bavilo vás to s Anetou? Tak nebylo to to pravý prostě, ale říkám jí prostě pořádně přitlač, bičuj, že jsem myslel, že mi to ne, napětí. Já to slyšet nechci. Ale prostě nech si to aspoň nechat vysvětlit. Ne, Marko, zůstaňte, prosím. Jako sešli jsme se tady, abychom jako se dobře... Jak probíhají jich sexuální hrátky. Ale to asi nebylo, nedošlo vůbec k ničemu. Nechte si možná Anetou vysvětlit, jak to vlastně funguje u těch opravdu nemocných. Takže jsi nemocný, to je. Ale nemocný prostě. Pojď doktorovi. Aneto, je podle vás Jaroslav nemocný? Ne, trpí nějakou sexuální úchylkou? Rozhodně ne, protože v podstatě opravdu chtěl jenom si ulevit, chtěl přijít na něco, co ho bude naplňovat, aby nebyl jako v tom stereotypu. Chci pořídit lepší auto. Ale prostě auto, já jsem chtěl prostě zkusit, jestli dvoboré mě to na k tomu lákalo prostě. Vy jste si představoval, že to je Marta a myslíte si, že kdyby to byla Marta opravdu, kdyby vás práskla tím bičem, že by vás to vzrušilo? Tak
Nebo... Kdyby práskla byčem, tak ještě možná ano, ale prostě nějaký to spoutávání, škrcení, to už je na mě moc prostě. Ne, to můžeš vědět. Pak tě to popálím ještě, cigaretou třeba. Ale vyzkoušeli jsme to prostě a nelíbilo se mi to prostě. Já osobně si myslím, co o tom vím, tak takový ten člověk, který je opravdu nemocný nebo postižený tím masochismem, ten tu bolest a to násilí vyžaduje, aby se vůbec vzrušil. Jak to bylo u Jaroslava? Já vím, že teďka zacházíme už trošku jakože do detailu, ale bylo to tak, že ho to spíš bolelo, anebo že mu to dělalo dobře? Ne, opravdu spíš ho to bolelo, nelíbilo se mu to. V podstatě asi já, jak jsem zvyklá na nějakou úroveň prostě těch praktik, tak jemu se to nelíbilo vůbec. Jako... Takže byste řekla, že jako netrpí žádnou úchylkou? Ne, netrpí. Jsou jenom klienti, kteří trpí poruchou a ty naopak jako vyžadují opravdu, dokud neteče krev. A ti chodí taky za váma? Hmm. A to je ale jako docela krutý. No, ale jako já říkám, tohle nedělám. A vím o některých, kteří už jsou opravdu na léčení, protože ty upadávali do bezvědomí, vyžadovali až takovýhle zacházení, což samozřejmě není profesionální už. Jasně. Marto, změnilo se teďka ve vašem pohledu něco na Jaroslava? Jsem ráda, že to nezašlo dál teda do krve, že upřímně asi kdybych ho neměla ráda, tak tady dneska ani nejsem. Takže pořád ho máte ráda a teďka jako jste zjistila... Jako v důvodu jako tam určitě něco ještě je. No, ale že... ty jste zjistila, že sice jako... Mohlo by se to nazývat nevěrou, i když já si myslím, že to nevěra nebyla, protože on si chtěl vyzkoušet něco, co vy jste mu nedopřála a zjistil, že to zas až tak ideální není. Hmm. Nezměnilo to teďka váš pohled na ten váš vztah, na to, že jste ho opustila? No asi si spíš nemyslím, že by zašel dál po tomhle s tom, co jsem slyšela. A myslíš si, že teď po těchto zkušenostech... Když tady slyšela, říkala, že se vyzkoušel, nelíbilo se a nechtěl dál. A mohla byste se teďka k němu vrátit? Nemůžeš zahodit 3 roky vztahu prostě. Nemůžeš prostě jen tak říct, seš úchylnej prostě a prostě aspoň mi dej šanci. A vy se možná bojíte toho, že uplyne nějaký ten rok. Že se to zase zpátky a že se to vrátí, zase vrátí, že prostě bude vyžadovat. Možná to bude i gradovat. A vy nejste vůbec ochotná na tyhle já ty hrátky přistoupit? Já na to nejsem. Já se v tom ani neumím vžít, představit si to. Vařečkou tě můžu začít třískat. Prosím tě, vařečkou. A vařečka by nestačila. Celá tato debata se úplně zase ty tvoje vařečka. To máš z té tvojí vesnice, vařečka prostě. Vařečka je v Praze. U nás v Praze se vrátíme prostě kabelem od pračky nebo od rádia. Ale u tebe vařečkou. Viděla jsi v Praze v domácnosti ještě nějakou vařečku prostě? Všude mají vařečku. Vařečku, ty jo. Mícháš tím polívku, tak vařečku mě mlátit nebudeš prostě, to ne teda. Kabelem od pračky, máte nějaký jakože zvláštní vztah k vaší pračce? Je tak proto rád, Tereš. Dlouho v koupelně zavřenej. Jestli se mi s Anetou něco líbilo, tak když mě prostě tím švihla takhle tím kabelem, to se mi vážně líbilo. Ano, samozřejmě nesmí tam být ta spojka, ta to bolí, ale prostě když mě takhle švihla tím kabelem přes ty záda, tak to bylo fakt, jako neřeknu příjemný, ale bylo to fajn. Jako prostě. Bolelo to, ale... Telefonní kabel by ti nestačil. Tak třeba, ale vařečko. No, jasně, jsme se na středu věku. Víte co, dostali jsme se někam jinam, než jsme se asi měli dostat. My vás, Marto, zkusíme ještě přesvědčit, že Jaroslav není úchyl. A není postižený, protože my jsme našli jednoho člověka, který se léčí s něčím podobným a který nám své zkušenosti přijde říct, abyste mohla opravdu posoudit, jestli Jaroslav je normální nebo není normální, jestli je zralý na léčení a tak trošku zvážit, jestli se k němu chcete vrátit nebo ne. Dobře. Za chvíli přijde Milan. Jmenuji se Milan a jsem masochista. Pracuji jako manažer ve velké nadnárodní firmě. Milan nemá problém v práci někomu velet. Sexuálně mě vzrušuje, když dostanu výprask. Bez násilí páchaném na mě a bez různé formy mučení se nevzruším. Tělo sexuálního masochisty reaguje na násilí slastí. Hormony zkrátka fungují jinak než u normálního člověka. Jak jsem Jaroslav poslouchal, tak to není žádný masochista. Chtěl, aby ho jeho ženská plácla přes zadek? No a co? Chtěl si zahrát na subíka a neudělalo mu to dobře. Tenhle Jaroslav s Martou vůbec netušej, o čem mluví. Mým posledním hostem je pan Milan. Dobrý večer, pane Milane. Dobrý večer, posaďte se. Jsem ráda, že jste přijal pozvání.
protože... Jak to, že tady paní Anetka? Ano, je tady paní Aneta. Vy se znáte z dřívějška? No tak lehce. Lehce, ano, ano. My jsme se vás pozvali, abyste osvětlil, jaké to je, když je člověk opravdu postižený nebo nemocný a je pravý masochista. Vy se... Já se vůbec necítím postižený, to tvrděj doktoři, jo. No. Já, pokud nemám bolest, a opravdu mám teda i rád podpatky, jako opravdu na zádech se mi procházejí tyhle stypy. Aha. Já je znám. Takže podle vás to není ale jako, že... Ale doktoři říkají, že teda jsem magor. Aha. A podle vás to je normální, že se vám někdo prochází v podpatcích na zádech? Já to potřebuji k životu. K životu nebo k sexu? No, sex je život. Sex je můj život a aha, bez sexu bychom stejně všichni vymřeli, že? To je pravda, to je pravda. Jak jste přišel na to, že vám ta bolest dělá dobře? No, mě normální sex právě vůbec nic neříká. Aha. Já se u toho neudělám, bohužel, a závidím těm lidem teda, který můžou jako můžou sexuálně žít tak jako klasicky. Takže bohužel stojí to teda peníze, ale tady za paní Anetkou teda jako jste chodíval rád. No. Máte teďka nějaký vážný vztah, nebo měl jste někdy vůbec vážný vztah? No, já právě nemůžu mít vážný vztah, protože mě to žádná ta dáma nechce tolerovat doma, takže každá uteče a ne tak ukážu své náčiní. Že? My tady řešíme podobný problém, samozřejmě. Nevím, jestli jste to poslouchal. Já jsem slyšel v zákulisí a teda moc se směju. Smějete se čemu? No, panu Jaroslavi, protože pan Jaroslav je naprosto normální člověk. Slyšíš to? Myslíte si, že ten nepatří k lékařům? No vůbec. Ten prostě má jenom jako nějaké fantazie, které si chtěl splnit. Já mu dokonce závidím tady krásnou paní učitelku, jenom že paní učitelka by mi utekla hned, jak bych vytáhnul své náčiní. No a bohužel. Myslíte si, že někdy najdete nějakou partnerku, která vám to bude... Já už ani nehledám. Vlastně je to takový jako smutný život. Smutný život vysoce postaveného pána. Já mám velký peníze, já si můžu koupit prostě co chci, jet na dovolenou kam chci. No ale sám jste říkal, že sex je pro vás život. Ty dámy tam chybějí na ten sex, který teda asi lidi berou jako normální. A zkoušel jste někdy jako žít intimně tak jako klasicky normálně? Já se neudělám, takže prostě mě to nebaví, že jo. Hmm. A navíc poslouchat od ženský, prostě tamhle si upět ponožky, co tamhle to... No ale to je to, co vám třeba prostě dělá dobře potom jako při tom sexuálním životě. Prostě neumyl nádobí, jako to já nechci, no. To nechcete. Je to normální, dělba práce. Ale ano, to ve vztahu to tak bývá. Jak dlouho se léčíte? Druhý rok. Jak dlouho jste chodil za tady slečnou Anetou? Nebo vystřídal jste těch domin víc? Nebo Aneta byla ta, která vám vyhovovala? Ona je tak nějak široko daleko jediná, která je opravdu profesionálka. To je jeden z mých nejstálejších klientů, no. Třeba. Těch peněz, ale co už jako jsem investoval. Tak to jste investoval zase do slečný Anety, což jako... Já mám rád. Ježiš. Vzal jste si prášky dneska? Ne. A škoda táče. Jste možná mě... Dostala, tohle ze mě uděláš. Jsem to plezla. Se uvidí rodiče mých dětí. Ale prosím tě, podívej se, takhle mám dopadnout, já jsem úplně něco jiného. Ale pane Jaroslave, vůbec nevíte prostě, co je masochismus. Být přivázaný k topení, prostě bič. To možná byste měl vysvětlit tady slečně jako Martě, než on už to asi pochopil, protože u vaší... Ale že vlastně... Vy jste opravdu úplně naprosto normální. No. To, že máte nějaký, podíváte se na video a chcete něco vyzkoušet, si myslím, že... Jsem rád, že to řekněte to jim, prostě to vyprávějte. Myslíte si, pane Milane, myslíte si, že tenhle ten pár má šanci na to, aby spolu mohli zase začít žít? Tak jak jsem slyšel v zákulisí, oni spolu byli 3 roky a asi to fungovalo, tak proč by neměli spolu být i nadále? Takže vy si myslíte, že tenhle ten experiment, který chtěl Jaroslav jakože... Mně přijde jako naprosto běžný, normální. Vyzkoušej, zjistě, že jim to nevyhovuje, zkusej jiný experiment. Marto, jsou tady vlastně 3 lidi proti vám, kteří si myslí, že takovéhle experimenty se, neříkám běžně, ale občas jako v rodinách dějí nebo v partnerském vztahu. A tak to já neříkám, že se nedějou ty experimenty, ale já jsem říkala už na začátku, že prostě na mě se musí pomaličku, polehoučku a ne rovnou přijít tady je prostě ten bičík a teď mě seřezej. Jako vás vyšokuje, když na to nejste zvyklá, celý 3 roky žijete v jiném sexuálním světě, který vám vyhovuje a najednou bum a je tady změna. A já se pak leknu a říkám si, tak s tímhle člověkem bych měla mít děti a kam by to gradovalo, co dál? Se leknete a utečete. No, to asi jo, ale na děti to asi žádný vliv nebude. No, že nevím, tady pán se nebude. Já si myslím právě úplně jinak, že když si koupíte si nějaký pouta nebo si půjčíte od někoho a dáte mu 2-3 bičem, tak on
už to nikdy v životě nebude chtít. Ty pouta možná, ale jako, na rukou. Ale abych ho mlátila. Najednou cizího chce to poslouchat. Chce si to vyzkoušet, že jo? Já ti, když ti doma něco požádám, prostě, aby si vzala třeba sukní, silonky do postele, tak to ne, to je ti eklhaft. Ale tady nějaký... Podvazky jsem měla. Podvazky, ale... No, ale a pak hned pod peřinu a zatáhnout závěsy, prostě, aby nás nikdo neviděl, prostě. Ale to je špatně, jako... Tak nechce, aby nás koukali sousedí, že když tam máš prostě 2 metry, že jo, od dalšího baráku. Prosím tě, sousedí, jo. Ale nahá ženská není zajímavá. Jo, si, no. No, ale prostě to má být schovaná. Bečík někde, ale nemusí ho používat, protože to je jenom jako symbol. Pane Jaroslave, já paní Martu trošku chápu, že když přijde ze školy a vybalí na ní nahý chlap s bičíkem, že teď mě zmlať, že to asi není ta pravá cesta. Já hlavně prostě ale chci, Jaroslav, opravdu není masochista, takže říkám, on dostane 2 bičem a nikdy v životě už nebude chtít. On už dostal 2 bičem od slečny Anety. Zase nebudeme tady ale rozebírat, jako, co si se mnou prožila. Prostě jako, zase tak špatný to nebylo, nebyl já jsem žádný. Já neříkám, že to bylo špatný, myslím si, že stačí šátek nebo pouta. Aneta je profesionálka, tak ta by si to asi ani neměla užít. Ta tam je pro vás, aby vy jste si to užili. Vy jste si to s Anetou užil vždycky? Vždycky, no. Jednou jsem to teda málem nepřežil, ale já jsem furt říkal, ještě přitáhni, no a pak mě odvážela sanitka. Co já se tady všechno nedozvím? Ale to jsem si mohl sám, protože ona říkala, že už je to moc a já říkám, přidej. Jsem chlap, přidej. Nějak jsme to nevychytali, no. Nebudeš to po mně chtít, že ne? Já prostě chci mít dítě, prostě. A jednou za čas si experimentovat. Ale říkám hlavně to, prostě chci mít spolu dítě, prostě chci spolu žít, prostě a... Ale musíš taky ty trošičku ustoupit některých věcí. Máš mě rád ještě? Já tě, samozřejmě, že tě miluji, jak bych tě sem nešel. Tamhle mezi takovýhle lidi, prostě ne, promiň, Adel. Ale prostě... Mě jsem pozvali. Ale prosím tě. My jsme rádi, že jste tady, protože trošku jste vnesl jiné světlo do tohohle problému. Marta konečně dívat, pochopila, že 3 roky nežila s úchylem, ano, že pan Jaroslav opravdu jenom chce sexuální život posunout někam jinam, zkusit si něco a třeba se vrátit tomu, co bylo předtím. Marta o tom začíná pomalu, ale jistě uvažovat. My vám za chvilku, Martičko, možná poradíme. Naši diváci tady ve studiu dostanou hlasovací zařízení a trošku vám napoví, co by dělali ve vaší situaci oni. Možná, že se podle nich budete řídit, možná, že ne, to už bude záležet na vás. Jo, tak jo. Tak za chvilku budeme hlasovat. Dnešní aféra by mohla mít podtitul S bičíkem nebo bez bičíku. Pan Jaroslav po 3 letech vztahu s paní Martou ji jednou požádal, jestli by ho nemohla zbičovat. Všechno ústí z toho, že se pan Jaroslav stal vysokým manažérem, má v sobě přetlak a potřebuje být prostě bitý. Jeho partnerka Marta se toho strašně lekla, myslí si o něm, že je úchylný a ze dne na den od něj odešla. My tady dneska řešíme, jestli by se měla vrátit nebo ne, protože jsme jí vysvětlili, že to s tou úchylkou není tak horké. Ale uvidíme. Budeme hlasovat. Milí diváci, vezměte si svá hlasovací zařízení. Pokud si myslíte, že by se Marta měla Jaroslavovi vrátit, zmáčkněte modré tlačítko. A pokud si myslíte, že by se neměla vrátit, zmáčkněte tlačítko červené. Potom uvidíme, do jaké barvy se nám zabarví studio. Můžeme začít hlasovat teď. Končím hlasování teď. Děkuju vám, děkuju. Za malou chvíli se dozvíme, co by vám radili diváci tady ve studiu. Vrátit se k Jaroslavovi, paní Marto, nebo slečno Marto, nebo se nevrátit. Samozřejmě není to návod, co máte dělat. Jak naložíte se svým životem, je pouze jenom na vás. Je to většina lidí, jak by se zachovala ve vaší situaci. Prosím, abychom zabarvili studio buď to do modra, což bude znamenat, že se máte vrátit k Jaroslavovi, anebo do červena, což znamená, že většina lidí tady ve studiu vám radí, abyste se nikam nevracela. Prosím, o barvu teď.
prostě vidí, že lidi vidějí, že nejsem žádný úchyla a že prostě můžeme spolu vyzkoušet. I ten tvůj vlak vyzkoušíme, jestli chceš, ale... Pane Jaroslave, jestli dovolíte... Kdybych tě ráda, tak tady nejsem. Já mám tady možná tady malou otázku na tady paní slečnu. Vy byste se vrátila k takovému partnerovi? Tak já bych to zkusila a když by to neklapalo, tak potom by se vidělo. Zkusila byste třeba i tu praktiku, kterou by po vás... Tak lehce, lehce bych ho praštila, no. Lehce byste ho praštila, možná jenom jednou. Děkuju za názor, možná i z toho si můžete, Marto, něco vzít. Změnilo se ve vašem postoji něco k Jaroslavovi nebo ne tady po těchto těch aférách po dnešním? No určitě se změnilo, že teda si nemyslím, že... Je teda nějak nemocný, když tady teda zaznělo, že to zkusil a že nefungovalo to. Tak jo, asi přehodnotím svůj názor. Dovedete si představit, že s Jaroslavem opravdu budete mít jednou děti? Že to je ten tatínek? Ještě uvidíme. Ještě uvidíme. Marto... Prostě, teď hned, ne. Mě tady, na ne tady jiný děti, ale... Ne, tady. Ale prostě... Já myslím, že... Dnešní aféra má happy end podle toho, co vidím v očích slečny Marty a jak se chová pan Jaroslav. Jsem tomu moc ráda. Budu ráda, když se i vy budete dívat na další aféry zase příště. Naschledanou, dobrou noc.